Posledním dílem do naší sestavy je náboj pro čep. Vezmeme si osu, kterou uděláme dlouhou 18,5. Vezmeme si pomocnou čáru, která bude 27,5 vysoká. Dále přejdeme do náčrtu, který bude 18,5 doleva a 15 nahoru. Dál si ho chytneme například tady a uděláme mu 10,5 sem, 12 sem, 4,5 sem a takhle. Tak. Dáme sem nějakou kótu, abyste si to mohli ještě ověřit. Tak. Teď si vezmeme ještě zkosení, aby jsme to nemuseli dělat ve 3D a zkosíme si 3 hrany. Dáme hrana 1 a 1 a zkosíme si tuhle hranu a tuhle hranu. Dále si vezmeme zaoblení, kdy zadáme radius 1 a zkosíme a zaoblíme to tady, pardon. A teď nám nezbývá nic už jiného, než to orotovat kolem osy. Spojíme to. Tak, paráda. A dáme rotaci kolem osy o 360 stupňů. Můžeme si změnit pohled a náboj je hotov.